Že i v městských podmínkách se dá jet koňský závod, ví pan Hrdina a chtěl to ukázat i dalším jezdcům. Jsem rodák ze Řep, tak jsem se se svým koněm dostal na mistrovství světa. Tohle byla taková tréninková trasa. Koně běží tento vytrvalostní závod už podruhé. První ročník proběhl v roce 2014. I letos si mohli jezdci zvolit kategorii podle délky trasy. Koně mezi sebou závodí a soutěží na rychlost. To znamená, že oni před sebou mají trasu. V podstatě se jede okolo Hostivic, Sobína, Zličína a vracejí se vlastně zpátky. I přesto, že se konal závod v Praze, měli soutěžící přírodu na dosah. Potkají vlastně asfaltové cesty, travnatý pole, cesty různý. Na vytrvalostní trati soutěžící zápasí s její délkou, klimatickými podmínkami, terénem a časem. Oni mají hodně omezenou rychlost, to znamená, že je to spíš o tom, že ten favorit je tam úplně každý kůň, který vlastně tu soutěž dojde. Ty koně se pohybují poměrně pomalou rychlostí, takže k těm zraněním při takovýchto závodech prakticky nedochází. Na startu panovala pohodová atmosféra. Ze soutěžících bylo cítit, že se řídí heslem důležité není vyhrát, ale zúčastnit se. Závod si užili jak jezdci, tak i koně. Říká se, že nejhezčí pohled je z koňského hřbetu. Je to taková obrovská relaxace pro člověka. Já si myslím, že tato disciplína konkrétně jako vytrvalost je taková nenáročná. Je to vlastně přírodou, v podstatě se dá jet jakýmkoliv terénem a myslím si, že to pro tu veřejnost jezdeckou třeba je daleko odpočinkovější než jiný jezdecký disciplín. Vytyčenou trasou se prohnalo 35 koní. Všichni už se těší na další ročník. Jestli však proběhne na stejném místě, se zatím neví. Barbora Měkotová, Televize Praha.